Ahoj moji milí, vítám vás v dalším videu Udělej si sám. Dneska budu dělat něco s betonem. Vidíte, že to je v podstatě stojánek na svíčku, takový svícen, jakoby. Můžete tam dát třeba víc těch svíček, pokud si uděláte víc těch dírek. Můžete tam dát i jiné věci, můžete to třeba použít jako adventní věnec, jako že tam budete mít 4 ty svíčky. Takže já jsem to udělala ve formě srdíčka a pokud chcete vědět jak, tak se dívejte dál. Potřebujete kreativní beton, vodu, nějakou nádobku, aby se to prostě celé zamíchalo. Potom jsem si tady vzala pohárek, to je kvůli tomu, abych udělala ten dělík tam. Já jsem tam dala písek, aby to bylo těžší, můžete to udělat něčím jiným. No a pak tady mám krabičku z pralinek. Bude to vlastně ta základní forma toho stojánku na svíčku. Můžete to ale použít jakoby i z jiného materiálu. Myslím si, že to bude i lepší, nevím, jak to bude s tím papírem, až to budeme potom vyndávat z toho ten beton, ale uvidíme. Třeba budete mít i jinou krabičku, nemusí to být ani srdíčko, může to být prostě třeba jiná forma, prostě něco, co najdete doma, bude se vám líbit. Takže jdeme na ten beton. Já jsem to dělala přesně podle návodu. Tam samozřejmě můžete přidat třeba víc vody, pokud je to moc hutné, nebo prostě víc betonu, pokud prostě musíte si to tak nějak trošku tu konzistenci upravit. A teď můžeme už začít. Takže já použiju starý štětec, abych to hezky takhle zarovnala. Je potřeba, aby tam nebyly třeba vzduchové bublinky, aby to bylo prostě poměrně rovné. Tak, a když je to takhle celé hladké, tak to ještě trošku zatřepeme, aby ten vzduch se z toho dostal. Aby se to taky hezky dostalo do všech rožků. Tak, teď tam namáčkneme ten kelímek. Tím chci udělat teda tu dírku pro tu svíčku. Tak, a to teď musí velice, velice dobře stuhnout. Se mi to trošku posunulo, tak to ještě opravím. Takže bude to stuhnout asi 2 dny. Já jsem trošku netrpělivá, ale jako ono už je to trošku stuhlé i po pár hodinách, ale fakt je potřeba, aby to hezky po pár dnech teprve stuhlo. Takže musíme být trpěliví. Tak, já jsem čekala teda 2 dny. A teď teda jdeme na to, jdeme to vyndat. Vyndáme ten kelímek. Tak, vidíte, tady vznikla ta dírka, to prohloubení. A teď se budeme snažit to teda dostat z té krabičky. Tím, že je to vlastně z papíru, tak to můžu utrhnout. Tím to jde zase jednodušeji, ale vidím, že ten papír se na to lepí, tak jak jsem se trošku bála. Ale myslím, že to z toho dostaneme. Takže, jak vidíte, tady dole to zůstalo, zase na druhou stranu dole to nějak moc nevadí. Je to tam fakt hodně přilepené, takže to se musí odškrabat. Takže, to super na tom betonu je, že když to fakt stvrdne, tak když na to přijde voda, tak se nic nestane, protože je to fakt robustní. Takže tady jsem to škrabala. Takže trošinku je to ještě vlhké, takže ještě to nechám stuhnout, zaschnout znova. Ale jako... myslím si, že se to podařilo. Tady nahoře je to takové hrubší, dole jemnější, hladší.
Tady je teda ta dírka, do toho dám třeba takhle tu svíčku. Samozřejmě si to můžete dál dozdobit, takže můžete to třeba namalovat barvou nebo lakem. Já už jsem dělala taková malá srdíčka a tam jsem to nalakovala lakem na nehty. Takže myslím si, že to bylo taky docela v pohodě, vypadalo to dobře. Takže tohle je prostě stojánek na svíčku. Je to docela veliké, takže je tady fakt spousta místa na to, jak si to vyzdobit. A nebo si tam dát třeba jiné věci, můžete si tam prostě nastrkat nějaké drobnostky. Takže pokud se vám tohle srdíčko z betonu líbilo, palec nahoru. Jak jsem říkala, ten papír není úplně ideální, ale zase je na tom dobré, že se to dá krásně strhat, jo? Protože on se tady fakt hodně nalepil, trošku mě to zlobilo. Ale zase pokud to budete třeba barvit, tak to nevadí už vůbec a myslím si, že zase je z toho pěkný výsledek. Takže to bylo pro dnešek všechno. Napište mi něco do komentářů, pokud se vám to líbilo, co byste rádi viděli, jestli třeba ještě něco z betonu. A mrkněte na další videa a mějte se krásně. Ahoj!